Ahoj, jmenuji se Terka. Čau, já jsem Honza. Oba studujeme na střední průmyslové škole Otrokovice. Dej nám chvilku, společně ti představíme naši školu a všechny studijní obory. Naše škola má dlouholetou tradici a neustále se dívá vpřed. Výuka probíhá v moderně vybavených učebnách. Nejnovější je multimediální učebna pro výuku robotiky a přírodovědných předmětů. A fakt super jsou moderní chemické laboratoře a vědecko-technický park Experimentárium. Škola ale myslí i na budoucí řemeslníky. Naše učebny jsou taky parádní. Máme nové kovodílny, velkou špičkově vybavenou autodílnu, novou gumárensko-plastikářskou dílnu a pro tělocvik a sportovní vyžití tu máme super moderní halu s posilovnou a wellnessem. Vedení školy i pedagogové stále přicházejí s novými projekty a zahraničními stážemi. Studium je díky tomu zajímavější. Otestujeme nejen odborné znalosti, ale také si procvičíme komunikaci v cizím jazyce. I my v rámci odborného výcviku máme možnost jet na zahraniční stáže a porovnat, jak se dělá řemeslo za hranicemi. No ale pojďme k oborům, které nabízí naše otrokovická průmyslovka. Obor aplikovaná chemie je pro všechny nadšené vědátory. Na vlastní kůži si vyzkoušíš spoustu zajímavých chemických pokusů. A od 3. ročníku si vybereš z několika zaměření, jako je technologie polymerů, analytická chemie nebo farmaceutické substance. Obor provoz a ekonomika dopravy tě naučí pracovat v moderních aplikacích pro plánování přepravy, což ocení všechny firmy, které hledají do svých týmů nové logistiky. To je super. Získáš ekonomické vzdělání a můžeš klidně pokračovat i na vysokou školu. Nebo je tu obor mechanik, instalatérských a elektrotechnických zařízení, pokud tě baví moderní technologie, solární technika a ekologické bydlení. Naučíš se svařovat plasty a pájet měď. Ve třeťáku si uděláš výuční list v oboru elektrikář a pak pokračuješ do čtvrťáku směr maturita. Další obor je přírodovědné lyceum, který je něco mezi gymnáziem a technikou, ale mnohem praktičtěji zaměřený na ekologii, biologii a chemii. Pro výuku budeš využívat nejen naše odborné učebny a experimentárium, ale také špičkové laboratoře na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Pak tady máme nějaké autoobory, že? V prváku mají základy obrábění a další odborné činnosti v našich dílnách. A od druháku hurá do praxe. Přesně tak. V oboru automechanik se naučíš opravovat motory, kontrolovat geometrii, brzdné obložení nebo udělat kompletní pneuservis. A čemu se věnuje autoelektrikář? Autoelektrikář se stará o veškerou elektroniku v autě. Od kontroly palivové a zapalovací soustavy přes sériovou diagnostiku až po seřizování světel. No a autoklempíř se naučí měnit skla, vyrovnávat karosérie a taky svařovat. V rámci studia je možné se věnovat i autotuningu. Skvělé je, že si to všechno můžeš vyzkoušet v reálném provozu v partnerských firmách a po vyučení máš práci téměř jistou. V oboru elektrikář se naučíš pracovat se vším, co dnešní moderní dům obsahuje. Kabely, jističe, zásuvky a nejrůznější senzory a čidla. Jako důkaz tvé odbornosti bude zkouška z vyhlášky číslo 50. Díky oboru instalatér budeš přesně vědět, jak zapojit topení či klimatizaci. Vše v koupelně i v kuchyni a co dělat, když se něco pokazí. Samozřejmostí je svařování plastů plamenem a pájení mědi. Základy se naučíš ve škole na nejmodernějších vodotoposystémech a výukových panelech. Ve druháku si svoje znalosti prohloubíš na praxi v odborných provozech pod kvalifikovaným dohledem. Jako gumař-plastikář se seznámíš s různými materiály a jejich zpracováním. V oboru je dnes pracovníků nedostatek, takže práci rozhodně najdeš. Už v prváku začneš chodit na odborné praxe u partnerských firem. A když se osvědčíš, máš po škole smlouvu v kapse. No a zbývá představit už jen obor kuchař-číšník. Naučíš se vařit a obsluhovat, připravit slavnostní tabuli, zajistit pestrý raut, namíchat drink nebo uvařit skvělou kávu. Perfektní obor pro všechny, kdo by si jednou chtěli otevřít vlastní restauraci nebo kavárnu. A prý u nás ve škole můžeš získat i nějaké finance. Ano, svědomití a šikovní studenti můžou získat prospěchové stipendium. V některých oborech stipendium Zlínského kraje a v rámci praxe i finanční odměny.
A ještě jedna věc. Učitelé jsou tu moc fajn. Když si nevíš s něčím rady, rádi ti pomůžou. Máš-li trable, pomůže ti výchovná poradkyně nebo psycholožka. A kariérová poradkyně ti poradí, kam jít po škole. Oddechnout si můžeš s přáteli ve školním klubu a najíst se ve školní jídelně. Všude je Wi-Fi. A co víc, jsme součástí celosvětové roamingové Wi-Fi EduRoam. Jeden účet kdekoliv. A jestli to máš z domu daleko, můžeš bydlet na Intru, který je součástí školního komplexu. Vše pěkně pod jednou střechou. Hlavní ale je, že to tady má smysl. Díky spolupráci s významnými firmami regionu každoročně získáváme ocenění Škola doporučená zaměstnavateli. Jsme hrdí, že jsme fakultní školou Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Otevírá nám to brány k vysokoškolskému studiu. Chceš vědět víc? Mrkni na náš školní web nebo Facebook. Tak ahoj. Potkáme se v září.